Nedáš si? Rád. Je pěkná kosa. Na divočáka ideální. Hele, netřev. Jaký netřev? No lušec, my mu tak říkáme, protože je luchý jako poleno. Jo tak. No však uvidíš, luchý. Ideální počasí, ideální počasí, ideální počasí. Lovu zdar, mladenci! Hned jdu za váma, hned kajc. Čekaj, já vemu ten můj flusbrok. A... Herr Švec, já to tady musím... Kde se mi to raflo? Dobrý. Já jdu přezubovat hrábě a ono se mi tam chyt popruh, takže... Herr Švec, holomci, oni odešli. To už jen ucho nenajdu. Chlapci! Chlapci!